Tak já podporuji knížete z jednoho hlavního důvodu, a to sice protože je mi ze všech těch politiků v současné době nejbližší, a je to asi hlavně z důvodu, protože od něj vlastně necítím tu touhu po té moci. Je tam spíš zodpovědnost vůči těm lidem, vůči tomu, vůči té zemi, a to si myslím, že poměrně nejdůležitější věc ve vztahu k prezidentovi České republiky. Pak samozřejmě další věc je jeho smysl pro humor a taková ta lidskost, takový ten tu společnost pozvednout třeba i různým vtipem, ale většinou věcným, což si myslím, že je samozřejmě hezká vlastnost.